že tady je ono se to jako když tím pohleš takhle, tak to prostě hodně hodně. Oni by to stejně zobrazili. Podle toho. Teď jsou na ty covid pasy. A jo, co ho vydají. Ale tak to tady by takový podnájem, ale nebo tak. Takže skutečně žijete tady, že jsou dobře jenom pražadá. Jo, jo. Já jsem se prokázala a stejně. Zkus to znovu. Bořku, máš tom bagu ty štipatky? Proč to neposlouchujete? Co s tím žije? Vy jste Hamáčkovo gestapo! Co? Tak se vám tím žije? Nevadí. Hodky, vole! Žádná policie České republiky tady není. Co ti doma řeknou, děti? No. Vy se takhle chováte. Rodiče, co vám řeknou? Vy tady... Vy se nestydíte, ty vole. Jste hoci jak 89. Vy jste tady byli. Žádná policie České republiky už tady není. Kdyby tady byla, zatknete Hamáčka, Babiše a celou tu bandu vlasti zrádců. A protože tady policie České republiky není, tak vás, tak my vás nebudeme poslouchat. Já vás vyzývám, abyste si nasadil. Vy nemáte na to žádný právo, pouze násilí. Není to potřeba, je to škodlivý, neučiní. Nasaďte si ochranu dýchacích cest. Není tu žádná zákon. Já vás vyzývám jménem zákona jako policie. Nemáte žádné právo, není tu žádná česká policie. Není tu žádná policie České republiky. Kdyby tady policie byla, nemáte žádný právo nám cokoliv přikazovat, protože vy nejste policie České republiky. Kdyby tady česká policie byla, zatkne tu bandu vlastizrádců, která už minimálně od dubna minulého roku zná léky na všechny ty problémy, které tady jsou, a cílevědomě to blokuje. Tak já vás nyní vyzývám, abyste si zakryl dýchací cesty. Nic takového, je to škodlivé, neúčinné a protiústavní. To znamená ještě jednou. Takže vy nejste, ještě jednou, vy nejste policie České republiky, protože cesty, nejdete na tu bandu downerů. Budete zajištěn a převezen na jiné oddělení. Zacelit! Ještě jednou vás vyzývám jménem zákona. Nasaďte nemáte nás co vyzývat jménem žádného zákona. Tupak, máme strach nebo co? No jasně, protože vy jste ozbrojený. Vy jste ozbrojený na rozdíl od nás. Já mám tady ruce akorát. To je úplně jedno. Ale nejste policie České republiky. Vy jste pouze Hamáčkovo gestapo. Není tady policie České republiky. Nemáte žádný právo. Je to pouze násilí. Je tady pouze teroristická skupina. Hamáčkovo gestapo! Hamáčkovo gestapo! Hamáčkovo gestapo! Hamáčkovo gestapo! Hamáčkovo gestapo! Hamáčkovo gestapo! A je to uzavřený. A proč je to, uzavřený? Proč? Je to uzavřený, protože to je to kapacita. Vy s něčím nesouhlasíte, toho, se oháníte pouze tím, nebo toho. Nemáte žádný právo nám cokoliv nařizovat. Jednáte v rozporu s ústavou. To má ústavní výjimka, tohle. Jednáte v rozporu s ústavou. Je naplněná ta kapacita. Jaká kapacita? Žádná kapacita v žádném zákoně není a v žádných předpisech taky ne. V případě, že by byla překročena, tam. Vy demonstrujete? Policie demonstruje? Tam, co jsou ty osoby. Aha.
Starejte o sebe. Nemáte nám žádný právo cokoliv nasazovat, protože nejste policie České republiky. Jste pouze banda organizovaného zločinu, která v tomto státě vládne. Bohužel, nejste policie České republiky. Tak se můžete manželkám podívat do očí, děte. Nedívaj se, žádný nemají. Asi dobře, že? Protože je to hlupák, který není schopen si zjistit relevantní informace. Bohužel, že vám to musím takhle říct. Je to fakt složitý. Jste v opravdu složitý situaci. Bohužel. Ne, babi. Ne, vláda. Rozkradačů vlastní zrádců. Já chápu, že posloucháte, že je posloupnost vedení. Ale vy nastavíte hlavu těm hovnům, co vám budou házet z vrchu. To chcete občanskou válku? Kdo tady chce občanskou válku? Já jsem vám prokázat něčím, proč tady jsem.